Sokol Chučice pořádal 8. listopadu 2019 pro svoje členy v místním sále kulturního domu stolňotenisový turnaj Chučice Open 2019. Turnaj se zúčastnilo 20 amatérských hráčů a hráček. V turnaji šlo především o to strávit příjemný den blížícího se adventu ve zdejším sálu, kam se pořadatelům turnaje podařilo zajistit hrací stoly, ač se zde pravidelné soutěže nehrají. Hráči byli nejprve rozděleni do 4 skupin po 5 hráčích. Ve skupině A nakonec vyhrál Jiří Velička, když porazil Františka Cebáka 3-0, Jaroslava Hýska také 3-0, Mirka Zemana 3-1 a Zdeňka Vlčka 3-0. Získal tak 4 body za 4 výhry. Druhý ve skupině skončil František Cebák, když porazil Jaroslava Hýska 3-0, Mirka Zemana 3-0, Zdeňka Vlčka 3-1. Získal tak 3 body. Ve třetí skupině A skončil Zdeněk Vlček, když mezi dalšími dvěma sice získal pouze jednu výhru nad Jaroslavem Hýskem, ale měl nejlepší další pomocné kritéria. Čtvrtý skončil Mirek Zeman, který porazil Zdeňka Vlčka 3-2. Pátý byl Jaroslav Hýsek, který také dosáhl jedno vítězství, a to nad Mirkem Zemanem v poměru 3-1, ale měl mezi třemi hráči nejhorší kritérium z jednotlivých her. Ve skupině B vyhrál Tadeáš Cebák, když porazil Jana Cebáka 3-0. Roberta Grima porazil 3-0, Papéna porazil 3-0 a Františka Cebáka také 3-0. Druhý ve skupině B skončil Robert Grim, když vyhrál nad Janem Cebákem 3-1, nad Papénem 3-1 a nad Markem Cebákem také 3-1. Třetí ve skupině B skončil tedy Jan Cebák, když porazil Papéna 3-1 a Marka Cebáka 3-1. Čtvrtý byl Papén, když vyhrál nad Markem Cebákem 3-1. Pátý tedy skončil Marek Cebák bez bodu. Ve skupině C vyhrál Jan Svoboda, když Fabiana Cebáka porazil 3-0, Jakuba Kotoučka porazil také 3-0, Martina Perata porazil 3-0 a jedinou ženskou účastnicí turnaje Hanu Světínskou porazil také 3-0. Druhý ve skupině C skončil Jakub Kotouček, když porazil Fabiana Cebáka 3-0, Martina Perata porazil také 3-0 a Hanu Světínskou porazil také 3-0. Třetí ve skupině C skončil Martin Perat, který porazil Fabiana Cebáka 3-2 na sety a Hanu Světínskou 3-0. Čtvrtý byl Fabián Cebák, když jediný bod získal výhrou nad Hanou Světínskou. Pátá potom skončila Hana Světínská bez výhry. V základní skupině D vyhrál Jiří Kotouček, když porazil 3-0 Svobodu, Pavla Kříže porazil 3-1, nad Janem Vlčkem vyhrál 3-0 a Jana Leitzmana porazil také 3-0. Druhý skončil Pavel Kříž, který vyhrál 3-0 nad Janem Vlčkem a s Honzou Leitzmanem vyhrál také 3-0. Získal tak 2 vítězství, ale společně s tím i 2 výhry měli i třetí Svoboda, který porazil Jiřího Kotoučka 3-1 a Jana Leitzmana 3-0. Čtvrtý Jan Vlček vyhrál nad Svobodou 3-2 a nad Janem Leitzmanem také 3-2. Jenže měl mezi třemi hráči s 2 výhrami nejhorší poměr setů, což bylo druhým kritériem pro určení pořadí ve skupině. Třetí skončil potom Jan Leitzman, který porazil Jiřího Kotoučka a Jana Vlčka. Pátý potom skončil Jan Leitzman, který porazil Jiřího Kotoučka a Jana Vlčka. Pavouku o umístění se v dalších bojích střetli hráči vyřazovacím způsobem do dalších pavouků,
V nich zešlo i pořadí. Když celkově na 9. místě skončil Papen, 10. byl Jan Vlček, 11. skončil Jaroslav Hýsek, 12. byl Jan Cebák, na 13. místě skončil Svoboda, 14. skončil Vlček, 15. byl Perat a 16. Zeman. 17. skončil Leitzmann, 18. byl Fabián Cebák, 19. byl Marek Cebák a 20. byla jediná žena v tomto poli, Hana Světinská. Nyní sledujeme finálové utkání. Do druhého pavouka o 5. až 8. místo postoupili Kotouček, Kříž, František Cebák a Grimm, ze kterých bojů vyšel nejlépe 5. Robert Grimm, 6. byl Kotouček, 7. skončil Kříž a 8. byl František Cebák. Závěrečné boje postavili před sebe dva pavouky po 4 hráčích. V první čtvrtfinále vyhráli Kříž s Tadeášem Cebákem s vítězným koncem pro Cebáka. Ve druhém čtvrtfinále se utkali Velička s Kotoučkem, když vítězství slavil Velička. Ve třetím čtvrtfinále pavouk proti sobě postavil Františka Cebáka proti Svobodovi, přičemž radost ze čtvrtfinálového vítězství slavil Svoboda. V posledním čtvrtém čtvrtfinále pavouk proti sobě přivedl Grima s Jiřím Kotoučkem. Radost vítězství si vychutnal Jiří Kotouček. Ve finále, které sledujeme na obrazovce jako poslední obrazovou reportáž, proti sobě postavil Tadeáše Cebáka a Jiřího Kotoučka. V turnaji o pohár Chučice Open 2019 se nejvíce usmíval Tadeáš Cebák. Deset pět matchball. 5. turnaje bylo samozřejmě vyhlášení výsledku a závěrečné focení. Tak, dobrá, tak jdeme na druhou.
Jste tam všichni a zamávejte, ahoj! Ahoj.